Ahoj, já jsem Makky a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus! Venda tady dělá dost zajímavý kousky. Dneska tady budeme si vytvářet prý nějaký meče, zbraně nebo něco takového. Začínáme s takovým klacíkem. Tady určitě bude strašně skvělej a musíme se ho zbavit co nejdřív. Ne. Rovnou nám tady ukazuje teda, co máme i dělat, takže to je skvělý, že když nebudete vidět, tak... my tady... Co to je? Jo, aha! My tady třískáme do dřevěného panáka. Dobře, nevadí. Tak tady něco to, ok. A zase nám to ukazuje, že máme jít sem, pro co? Máš si vykraftit lepší zbraň teď rovnou. Jo, aha, my budeme chodit sem, aby jsme si to vykraftili. Můžeš si to klidně vykraftit jenom jako nalevo, máš tam takový mečík s kladívkem, okay. Že stačí na to kliknout a už jedeš. Dobře, já jsem rovnou vykraftila už třetí zbraň, což je klasický meč, byl tady nějaký palcát, ok. Pak tady máme klasický dřevěný teda meč, jo, s tím začínáme v Minecraftu, že to všichni známe. A přišla jsem celkem dost teda coinů. Je tady i nějaký teda event, ale to asi my řešit nebudeme, jasně můžete tady strašně moc toho získat, super, to bych musela hrát extrémně dlouho, to nás celku nezajímá. Jsou tady asi daný nějaký questy, jasný, ok, dobrý, to taky moc řešit nebudeme. Teďka už dávám teda 7 damage, což je celku dobrý. Nebudu kecat, je to v celku dobrý a opět mi to ukazuje, že mám jít zase sem doleva, typuju, že tam budou nějaký peti nebo něco takového. No, já se teďko zrovna kupuju peta, mám epického, což jsem rád. Tak už ti ho závidím. Ježiš, taková houbička, teď. Kočka! Ano, otoč se prosím. Čuštěte, já mám kládu, to dřevo. Stoj. Ježiš, to je dobrý, já mám... Máš prostě kostku. Dobrý, koupíme si rovnou ještě jednu houbovou vajíčko a psa. Už teď se mi ten simulátor nelíbí, lidi, za mnou chodí prostě kočka. Taky psa, no, takže no. Dobrý, dávám skoro 23 damage, což je jako dobrý, co si budem, ta kočka a pes v celku nejsou až tak jako špatný, jak bych očekávala, ale furt to není nic extra, bohužel. Takže líbí se ti kočko pes, jo? Jakože nemám to ráda, ale jako nic jiného mi nezbývá, hold, na nic lepšího nemám, ale dobrý, jdu si koupit hned rovnou další dva. Ježíš, já jsem se saknula. Dobrý, tak jdem na další dva. Jasný, Venda dostal tady ještě další 4 pety, můžeme objevit. Slime, rareovej. Máš, jo. Mám aspoň něco teda lepšího, samozřejmě druhá kočka. Já bych se chtěla zbavit koček a psů, jsou krásní, ale já to fakt nesnáším, dáme si, jo, já je mám equiplý, ok, to nevadí. Tím pádem teďka bych měla dostat mnohem víc, sakra, proč jsem tady vidět tady? To je podle mě, že si můžeš koupit se nějaký hoverboard nebo co, no. Jo, a tady máme dokonce už nějaký bossa. Goblin. Nemá obličej, což je divný, ale dáváme ho úplně jako extrémně a získáváme nějaký 3 houby. Proč jsme získali 3 houby? Ty houby potom jsem tak koukal, že jsou snad jako na nějaký kraftění další, nebo co? Jo, teďka mi to ukazuje zase nějakou třetí šipku, že máme někam jít. Ne, ono mi to ukazuje jenom ty gobliny, kde jsou. Jasný, kdybychom prostě člověk se neměl otočit, tak prostě nezjistíte, že vlastně tam je další. Dobrý, tím pádem já už mám 1000. Makky, já mám houbovej meč. Ty máš houbovej meč a tam má nějaký spin. Už jsi zdával spin? Já jako si jen říkám. No. Jak já si ten houbový meč mám vyndat? Jo, už jsem mi konečně vyndal. Ne, ještě jsem si nedával spin. Tím pádem my jdeme první pro free spin. Máme tady jeden, pak to stojí 50 robuxů, to mě v celku Dostala jsem 160. Ne, ještě se to hejbe, viď? Já jsem dostala peta. Já taky toho unikátního turibu, viď? Jo, já jsem čekala, že to Václav nebude mít. Ale člověk chce něco jako krát 10. Nebude. Je unikátní, dává krát 10. Jo, to jo, ale že moc unikátní nebude, když jsme ho dostali oba. Jo, to je pravda, možná to dostává každý. Oni nás chtěli obelstít, že takový, budeš mít určitě něco dobrýho, skvělýho a pak, vlastně nemáš. Takže něco takového. Jo, a tady mi rovnou teda, jasný, za houby si můžeme, totiž si kraftíme. Já to chci vykraftit, proč nemůžu kraftit dál? Mushroom. Já nemám třeba peníze dostatek. Jo, 2500, teďka na to čučím, tak musíme zabít gobliny. Tamhle jako může mít na další houby, což je asi, tam je i boss, ale to si myslím, že bude extrémně jako těžké. Takže budu se snažit získat 2500 coinů, což určitě není jako nějak za extra jako dlouho, že by nám to trvalo. A Vena dělá proč? Já jsem teďko dostal z jedné houby 3000, takže úplně v pohodě, jo? Já se tady pozbírám teda houbu. My si jdem teda vykraftit teda lepší meč, což je, teďka už je to teda Mushroom Sword, ano, to je ten, co má Venda. Jak ho mám equipnout? No taky ti to buglo se nějak, viď? Dej si ten meč, co jsi měla předtím, a pak se dej ten Mushroom Sword. Mně to úplně tak táhne nějak jako, nevím, nešlo. To bylo divný. Možná to bude tím, že jsme to kraftili takhle v tom, jakoby u sebe, že jsme nešli tam jako do té... Chápeme se, prostě tam. A já jdu rovnou teďka taky na ty houby. Ježišmarát, jak ty jsou extrémně jako hezký. Ne, že ne. Mají 3000 HP, což není extra, jo. Vidíte sami, že to zvládáme jako v celku dobře. A upřímně líbí se mi ty animace. To, jak to vypadá fakt jako kouzelně, takový prostě jak pohádkově, jo. Není to takový to... To je hezký, no. Jo, přesně. Je to něco originálního, což se mi jako začíná líbit. Já jsem rovnou říkal, že se ti to bude líbit. Proč mám 10 000, to jsem nějaký boháč, ne? Já mám 47 000, jsem zjistil, a já už Makky můžu do další lokace. To nikoho nezajímá. Jak jako nezajímá, ti říkám, že to zajímá. Já chci tady bossa. No. V těch giftech, free giftech, tak tam máš napravo, tak tam koukám nějaký burgerový vejce, nebo co? Okay. 3 burgerový vejce teďko můžu mít a nějaký... Prosím, Makky, tak to je top. Dobře, na to jsem ještě nekoukala, takže to si určitě vezmu, ale říkám si, že možná si vylepším ten další meč. Okay. Já mám 2 chleby. Tak, tady jsme to dali už s přehledem, mám 30 000, okay. Vezmu si, dobrý, Vendo, můžu si vzít já svoje věci. Moje věci mě jako nezajímají, mám tady taky pak burgery, jo? Máš se ti líbit burgery. A co já s tím, ale budu to mít taky. Ale chápu, Venda chtěl se předhánět. Mně je to jasný, že ano. Já mám juice. Ty máš juice? Já mám nějaký juice. A ten juice je rare, nebo co je? Nevíš? Epic. Ty zmetku. Krát 24, a teda do dalšího světa taky. Za 25 coinů máme více jak polovinu, teda více jak dvakrát, chápeme se. Jdeme teda dál, protože Venda tam bude kosit, nevím koho, ale já to chci taky. A tady mám dokonce i upgrade, na to se koukneme, jasný, za coiny to je v cajku, pohoda, sice na to nemám. Mám tady duchy a pak nějaký jako gruty nebo něco takového. A dokonce čestky jsou tady, který mají zuby. A jo, to jsem si nevšimla, mega cool. A tady dostáváme nějaký krystaly, mi přišlo. Jo, ty hned potřebuješ právě na nějaký to kraftění, jsem koukal. No. Jasný, tak super. My si rovnou můžeme teda vykraftit další lepší meč a já to teďka nevím, jakoby, jak to mám... Jo, takhle, vy jenom to překliknete, v pohodě, nic, já jsem se trošku sekla, jenom překliknete prostě na další svět, já ho neměla totiž rozsvícený, takže jsem nevěděla, jestli do něj můžu nebo ne. Tady potřebuji 10 těch krystalů, což není extrémně nic těžkého, mám 7, takže víte, už mám 9 podle mě, takže ještě 1 potřebuju, krása, mám ho. To podle mě už bude trošku dražší meč, na to jsem se nekoukala, ale až mi to tam začne dělat vykřičník, tak rozhodně si to jakoby vykraftíme. Jo, koukám dole, jak máš ten quest, s tím ještě ten burger tam je dole vpravo, je taky znova. No jasný. Tak tam máš taky možnost si sebrat jedno vejce ještě navíc. Aha. A jo, open. Tak si rovnou to a uvidíme, co dostaneme. Tak další vlastně ten chleba, tousták, což podle mě není tak dobrý, protože byl jako 3. Tady máme vejce za 25 000, upřímně. Bohužel myslím, že nám to tam neukáže, za kolik nebo kolik dostali, což si myslím, že nebudu až tak dobrý jako tyhle ty eventový. Ale rozhodně zkusím našetřit těch 25 000, což nebude nic extra těžkého, protože už to mám. A koupíme si rozhodně jedno vejce, aby jsme zjistili, zda je dobrý či ne. Ale řekla bych, že rozhodně ne. Já podle toho, co řekne Makky, tak podle toho si taky koupím. Získala jsem prase, což je podle mě to nejhorší. Ano, je to to nejhorší. A prasátko, jo, tak je to úplně k houbám. Dává toho krát 21 boost. Naše nejlepší ryba dává krát 10, juice dává krát 8 a toasták dává krát 6. Takže k prdu. Ale pokud získáš něco lepšího, tak by to nemuselo být až tak špatný. Můžeme jít tady do vody, nebo to musím vždycky... Pojď sem, coiny. Podle mě můžeš to má přejít, no, jak chceš. Jo, dobrý, jdeme teda tady na... šestku, která má 133, což není vůbec nic těžkého, nic extra, jakože by se to nedalo zvládnout, že tady budete čekat takovou dobu, to rozhodně ne. A rozhodnou tady je i asi možná gold machine, že můžete dělat z petů. Jo, tady je napsáno, že to je jasný goldák. Podle mě tolik asi petů nebudu získat, já nevím vždycky ty lidi. Jak prostě co nejvíc získají vždycky ty goldový, já když už radši vždycky kupuju nový pety, kvůli tomu, že mají víc než ty goldový, ty z tý minulý, chápeme se? Takže myslím si, že se to jako nevyplatí, ale jako každému to neberu, prostě každému se líbí něco jiného. Další meč kolik stojí? 225 000, a tady někdo má takovýho velkýho peta, čuč na to. Jakýho pavouka, no? No, takovej tady už mají... Tady už mají 1 033 000, tak to je, no, že jako trošku jako víc, než bych jako chtěla nebo čekala, takže to je taky na prd. Ale teďka určitě získám hodně peněz a budu mít na ten další meč, takže se to vyplatím. Ty vogo, získala jsem skoro asi 300 000, ty vogo jsem z toho dostala. Jo, to je dobrý, nějaký, no. Co to je? A další stojí 360, což není o moc, potřebuji jenom 100 000 a vlastně mám na další meč, což je jako dobrý. Tady už je prostě takový daleko jednodušší, no a za chviličku jsme zase v další lokaci, už za 4 miliony, jo. Tady potřebuju 50 těch, ne diamantů, těch prostě nějakých krystelů, takže já jdu tady na ty čestky, protože ty, myslím, že mi budou dávat možná větší šance, že mi dají víc krystelů než ty velký, ale třeba taky nežiju. Já právě si myslím, že spíš ne, no, těžko říct. Ale je to rychlejší na ničení. No, jo, jasně, to jo, no. Já mám teďko předposlední meč už, prosím tě, jo, z této lokace. A teďko už je dávám na 3 hity, já nevím, co to je, že jo. Groot, budem tomu říkat no, Groot. Dobře, ty Grooty. Já je z nich dostávám 12 těch šardů. Mám teda na další meč, pak mám teda ještě 2 jakoby získat, jo. Teďka teda už jdu taky na ty Grooty. Venda rovnou se asi vrhne na toho bose, což já asi jako neudělám. A jako pár hitů to chce, ale už to není až tak hrozný. Teďka jsem dostala jenom 265 coinů, ale jakoby mám skoro 1 000 000, což do další zóny potřebujeme 4 miliony, takže stejně musíte tady zůstat a prostě zabíjet, to jsou, ne, to dělá já. Služel, tyjo, Vendo, co to máš za meč, ty jako ten vypadá fakt divně. Já nevím, prostě teďko to je ten předposlední meč, co tady můžeš v té lokaci dostat, no. Ale já chci říkat, já už mám teda přes 4 miliony, pardon. Jo, 4 000, tyjo, ty jsi ale bohatý. Hele, já jdu na bose, jo, či už mám ten nejlepší meč, co můžu tady získat, flákám do bose, co to jde a dávám mu přes 1 000 000 damage, jo. Za jedno kliknutí je 1 milion. Wow. Takže já jsem celkem spokojený, no. Dobrý, ale boss je mrtvej. Já spíš jako... Mě furt dávají peníze, ale ne ty krystaly. Hele, co jsem dostal za toho bose? Hoverboard. Zadáčo. Hoverboard. Tak to je dobrý, tyjo. Vidíte, já to vám teda nikde napíšu. No. Nepřijde mi, že bych teda jel nějak rychle, jo. Chůze možná rychlejší. Jdu stejně podle mě jako normálně, takže... Mě by zajímalo, já teďka možná nebudu pořizovat ten nejlepší jakoby ten meč. A zajímá mě, když budu mít teda 4 miliony našetřených, jestli mi to pustí dál, nebo jestli opravdu musím pořídit ten meč prostě, aby byl nejlepší, ten, co tam prostě je v té zóně. Teďka jako dávám 375 000 jakoby damage a jsem tam 1,5 milionu, což jako není vůbec špatný, jsme v polovině. Takže to bude ještě pár kliků, no víckrát sorry za moji myš. No, teďko jsem si tady prosím tě koupil nějakýho teda jako peta z téhleté lokace. A máš tady nějaký jako piráty, jo, ta lokace je pirátská. No a teda ty piráti, já nevím, jsou úplně zbyteční kupovat zase. Prostě nemusíme si kupovat žádný pety vůbec, jsem za to docela rád. Aha, Mimik 19%, co to se mi to ukázalo tady nahoře, krabice nevím. Hej, fakt jo. Nemusíte kupovat poslední meč, teoreticky můžete vlastně všechny zabít jenom tím základním, sice by to asi trvalo extrémně dlouho, ale můžete zabít jenom tím základním mečem, šetřit 4 miliony a jít prostě do další zóny. Řekla bych, že ani nebude potřeba mít, jakoby... Není potřeba zabít toho bossa. Nebylo to tam napsaný, jenom prostě tam byla podmínka 4 miliony. Jo, to je pravda. Tady získáme nějaký lepky, což musím říct, že jsou jako v celku hezký. Takže ty se mi jako líběj, i jakoby ten nápad toho kostlivce, tak je taky velice zajímavý, protože vždycky by vám tam dali kostlivce a čus, což tady máte prostě skřížený dvě pracky a tu lebku, dvě kormidla na ksichtě a vlastně čepec, tak jako to je taky dobrý. Jinak nevím, jestli jsi všimla toho, že v minulý lokaci byla možnost si dát nějaký upgrade. Jo, to jsem říkala hned na začátku. Jo, sorry, já nevím, jestli jsi to říkala, ale nedala jsem si nic. Takže... Já taky ne. Já se asi vrátím. My tady... Co je tady tento? Že můžeš je jako zničit? No, asi jo. Ne, tier 2, můžeš je vylepšit. Jo, takhle. Když se je vylepšíš, tak jsou pak jako lepší. Jo, jenom že budeš mít větší attack speed, no tak to nemá smysl. Nemá, já jsem to dělala u toho klacku. Ježišmarja. To stačí. Máme tady další meč, já si můžu vykraftit tehle ten sword. Vlastně to je taková ta šavle, dalo by se říct. Což je dobrý. Další meč stojí 15 milionů, což už je extrémně trošku jako víc, než bych čekala. Takže na to asi jako nenašetříme, ale to nevadí. My jsme se dostali jakoby do třetí lokace, a ten týpek mě začíná pěkně srát. Do třetí lokace. V podstatě jsme si představili tenhle ten celý, řekla bych, že komplex. O, tamhle jsou chobotice, ježišmarja, tak to je dobrý. A tamhle dál, ježiš, tamhle jsou kraby, no nic tam. A další zóna je nějaká Frozen a nějaký ten boss vypadá jak nějaký duch nebo něco takového. V podstatě představení je dobrý, musím říct, že se mi líbí ty peti, teda krom kočky a psa a prasete, jo, takový ty základní, ale takový ty lepší, tak už vypadají velice extrémně dobře. Kupovat je fajn jenom ty eventový vajíčka, což jsme nějaký získali a myslím si, že na hodně dlouhou dobu nic nepotřebujeme. Ano, Vendo? Já ti musím ukázat to eventový vejce, co jsem teďko otevřel, protože já jsem si otevřel to s tím burgerem zase. Já jsem dostal hranolky, a ty jsou tak roztomilý. Tak pojď ke mně, já jsem tady mezi mezi palmou a kamenem. Jo, a ty hranolky dávají krát 40, prosím, jo? Ježíš, už je vidím, jak jdeš. O můj bože, tak ty musí být hodně dobrý. Ok, no nic. Hranolky jsou velký. Já doufám, že se vám to líbilo, rozhodně je to roztomilý a něco, co vás může asi zabavit na několik hodin. Kdo má rád simulátory, tak si to zahrajte, my se uvidíme u dalšího videa, možná taky, ještě si to chvilku zahraju. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.